Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na značku, která se jmenuje Explorer Cases. Jdeme na to. Italská společnost Explorer Cases patří k evropským lídrům v tomhle oboru. Jejich kufry jsou odolní jak vůči pádu, tak vůči prachu, tak vůči vodě, vůči dalším vlivům, což je super, a samozřejmě slouží na uchování vašeho drahého vybavení. Ať už se jedná o zbraně, ať už se jedná o filmovou techniku, ať už se jedná o cokoliv podobného, tak vždycky tyhle kufry můžete využívat právě na tyhle záležitosti. Což taky samo o sobě mluví i za to, kde se tyhle kufry nejvíc používají. Samozřejmě to armáda, jsou to ozbrojené složky, ale je to třeba i Hollywood nebo Bollywood. Zkrátka tyhle kufry tím, že jsou odolní a tím, že jsou velice úspěšní v tom, co dělají, tak si prorazili tu cestu do toho světa a úplně v pohodě dokážou konkurovat například Pelikánu a podobným kufrům. Tyhle kufry oni mají vlastně v několika různých velikostech, od opravdu malých kufrů přes větší kousky až po tyhle velký kusy, jako je třeba ten, který je samozřejmě na nějakou pistolovou karabinu nebo něco takového, a mají samozřejmě i delší, mají i kratší, nebo pak mají i něco, co mám tady vedle sebe, na co se podíváme na konci. To je taková brutalita, ale moc se mi líbí, jakým způsobem je vyřešená. Pojďme se podívat jenom tak zběžně na ty kufry, abychom vlastně věděli, co od nich máme čekat. Je tady k dostání více barev, není tady jenom černá, ale je tady i takováhle pěkná zelená, a nebo je tady i písková. Ta písková je taky moc pěkná, moc hezky udělaná. A co je na tom super, tak my prakticky máme takhle ty casey, jak jsou, takhle ty kufry, a my je máme ve 3 různých variantách a my si za chvíličku povíme, jaký to jsou. Nicméně, pojďme se ještě jenom tak rychle podívat na ten kufr. Co se mi líbí, tak je samozřejmě velký pozitivní madlo tady nahoře, 2 madla potom takhle z boku, když si to někde potřebuji položit nebo to někde přetáhnout, tak abych úplně v pohodě mohl. Zámečky jsou na přední straně a nejedná se o takový ty klasický zámky, ale jsou takový dvoufázový, takže já vlastně, když o ně zavadím, tak se mi neotevřou, ale zároveň dole je takový madílko, taková packa, za kterou když vezmu, tak se mi vlastně takhle krásně otevřou. Ještě dřív, než se podíváme do toho kufru, co je důležitý na něm vědět, je fakt, že ty oka, které tady jsou, takový ty otvory na umístění zámku, jsou vystužený kovem. Máme tady 4, takhle pěkně, respektive 6, a takhle máte vždycky 2 normální a 1 uprostřed je vždycky vystužený kovem. Takže když budete chtít, tak si tam můžete protáhnout třeba nějaký ocelový lanko a tady to zajistit, anebo si dát třeba 2 zámky, takhle každý na jednu stranu. A tím, že je tam kov, tak samozřejmě v okamžiku, kdy se do toho chce někdo dostat, tak se do toho vždycky dostane. Ale proč mu to zjednodušovat? Takže tady je právě vystužení kovem, tak, aby to všechno hezky drželo a aby to bylo co nejvíc odolný i vlastně proti těm zlodějům a lidem, kteří chtějí odcizit ten obsah toho kufru. Když se na ten kufr podíváme takhle zvnějšku, můžeme si všimnout spousty různých takových vystužení, ať už v téhle horní části nebo v té boční části a samozřejmě i ze spodu. Tyhle vystužení slouží prostě a jednoduše k tomu, aby ten kufr byl co nejvíc odolný. On ten plast samozřejmě není úplně tak tuhej, jak by mohl být, jelikož se tady musí dodržovat nějaká hmotnost, takže v tomhle případě je odolný, je tuhej, ale kdyby tam nebyly tyhle různý takový páteře, takový výstuhy, tak ten kufr bude podstatně měkčí. V tomhle případě ale ta tuhost je za mě úplně adekvátní. A co se mi líbí, tak tyhle samozřejmě všechny různý vruby na tom a respektive ty páteře, takový ty výstupky, tak ty jsou tady i kvůli tomu, aby nedocházelo ke kontaktu s povrchem toho plastu, toho hlavního polymeru, takže nám to všechno drží dál od těla. Další super věc je, že ty madla se mi sklápí tak, když je sklopím, tak za prvý tam držej, takže se mi nikde nebudou cestovat, ale zároveň jsou plochý, takže já teď se nemusím dělat starosti s tím, že bych to někam dával a někde by to vadilo nebo někde nějakým způsobem mi to překáželo. A to jak tyhle boční, tak i to hlavní madlo, což je za mě super. Následně potom, když to otevřeme, tak se můžeme podívat dovnitř. Tady v tomhle případě mám zvolený case,
který má uvnitř tuhletu pěnu. Je to standardní pěna, nahoře profilovaná, vroubkovaná, dole je potom taková ta nařezaná, která je jenom pospojovaná na pár místech, abyste si ji mohli vytrhat a dát se tam, co budete chtít. Ale, co je super, tak já vůbec se nemusím vlastně zaměřovat na jednu variantu a já si můžu víceméně zvolit, co budu chtít. Takže v okamžiku, kdy mi nevyhovuje ta pěna, tak já si buď to můžu pořídit standardní pěnu, tady takovou tu profilovanou z vrchu i ze spodu, nebo pěnu, která je z vrchu profilovaná, ze spodu je krásná, rovná, ale není předřezaná. Takže já se to do toho potom vlastně můžu vypálit nebo nějakým způsobem vyleptat tak, jak budu potřebovat. Nebo si samozřejmě můžu pořídit kufr, který bude prázdný, to je taky samozřejmě alternativa, například mám doma pěnu nebo zkrátka si představuju to vnitřní rozložení trošičku jinak. Ale mám tady i variantu, která je za mě super a je to věc, na kterou já jakoby uvažuji třeba už díl, protože uchování a převoz těch zbraní je jedna věc, druhá věc je nějaký přenášení v okamžiku, kdy to potřebuju už přenášet v ruce. No a v tomhle případě já tady mám možnost koupit si case, který je takhle jakoby prázdnej, ale dole je taška na zbraň, což je super. Ty tašky na zbraň zároveň nejsou vůbec špatný. Máme tady dvě přední kapsy, například na krátkou palnou zbraň nebo nějaký doplňky, cokoliv takového. Jednu potom hlavní kapsu na nějakou pistolovou karabinu nebo takovýhle podobné věci. Zároveň si se můžu dát třeba nějakou nášivku, můžu to nosit buď to takhle v ruce, nebo si to hodit přes rameno. Zkrátka, jak mi to bude vyhovovat a to je za mě velká výhoda. A to se nemusím bavit jenom vlastně o z těch menších kufrech, ale já úplně v pohodě si můžu vzít jeden z těch větších kufrů a můžu vám to tady klidně ukázat ještě jednou, protože, jak jsem říkal, těch velikostí je samozřejmě vícero. A já jsem si tady samozřejmě pro vás připravil i vícero ukázek. Takže tady to byly tedy kratší kufry a máme tady potom i ty delší. Delší kufry jsou potom trošičku jinak řešený. My vlastně místo toho, abychom tady měli jenom takhle ty dvě madla na stranách a to jedno vepředu, ta vepředu je trošičku větší, nicméně, kromě toho, my tady máme ještě i kolečka. A ty kolečka jsou za mě věc, která mě třeba osobně chybí u mýho kufru. Já mám kufr od Plana, mám starší model, starší generaci, která už se nedělá. Nicméně tam tyhle kolečka nemám a myslím si, že bych to i občas využil, protože jsem se naučil v tom nosit víc než jednu zbraň. Původně jsem to měl na malorážku s takovou pěknou optikou, co mám tu od české zbrojovky. Nicméně teď tam vlastně nosím brokovnici a tu malorážku nebo dvě jiné zbraně nebo něco takového a samozřejmě je to těžký, takže když pak někde to přenáším, tak se to může stát takovým nepříjemným břemenem. A v tomhle případě já vlastně si můžu koupit kufr a ten kufr v sobě už bude mít takovýhle pouzdro na zbraň. Takže já buď to, když to budu přenášet, tak to můžu nechat v autě, tenhle ten hard case, ten tvrdý kufr a vzít si vlastně jenom tohle pouzdro na zbraň, a nebo samozřejmě to celý odvízt třeba na těch kolečkách, nebo to odníst, pokud se mi bude chtít s tím tahat. To ale není zase všechno, protože těch variant je samozřejmě vícero, protože my nemáme všechno úplně od téhle společnosti skladem zatím, to se pochopitelně v budoucnu změní a oni mají vlastně i řešení, které spolíhají na například dvě pouzdra uvnitř jednoho kufru a podobné věci, což si myslím, že je paráda. Zároveň mají spoustu menších kufrů, které se dají využívat například na nošení střeliva nebo přenášení, ukládání nějakých věcí, co máte doma a tak dále. To si myslím, že je super. A pochopitelně potom se podíváme na ty kufry trošičku blíž v nějakých těch pokročilejších videích. Mohli bychom si je otestovat, protože uvnitř vlastně mají těsnění, jelikož jsou pochopitelně odolný vůči vodě, takže se nemusíte bát, že byste je utopili, ty kufry sami plavou, což je super. A samozřejmě mají i automatický ventil. Ten automatický ventil slouží potom k tomu, že když to máte třeba letadle, tak určitě víte, že když si do letadla vezmete třeba Pringlesky nebo cokoliv takového, tak jak jdete nahoru, jak tam jsou jiný tlaky, tak ty Pringlesky se trošku nafouknou. No a ty kufry, když budete mít třeba nějakou zbraň nebo cokoliv takového, nebo v tom kufru budete mít nějaké jiné věci, tak samozřejmě tím, že jsou v tom nákladovém prostoru, který není tak dobře tlakovaný,
jako je to celé letadlo, tak tam samozřejmě dochází k tím změnám větším. A v tomhle případě by to mohl být problém na obsah toho pouzdra, ale tím, že je tady ten automatický ventil v přední straně, tak my vlastně z toho nemusíme vůbec bát. No, přátelé, já si myslím, že takhle z toho představení to tak nějak stačilo a pojďme se podívat na to, co tady leží vedle, protože já jsem z toho unešený. Samozřejmě spousta z vás řekne, no, kufr na 6 pušek a co jako, ale mně se to líbí. Přátelé, tohle je to, o čem jsem mluvil, to je takový kufr všech kufrů. Jedná se o přepravní kufr na 6 pušek, potom se vyrábí ještě na 12, nejenom o trošku vyšší, protože jsou z obou dvou stran ty pušky, tedy proti sobě. Nicméně kufr spolíhá na 12 zámků, což nám tady takhle hezky vysvětluje ten nápis, že to máme nejdřív všechno otevřít, to je úplně jasný proč, abychom ho nezničili. Následně to otevření těch zámečků je opravdu velice jednoduchý, vy je vlastně jenom vycvaknete, otočíte a oni se takhle pěkně sami otevřou, takže my si otevřeme všech 12. Tak a ve chvíli, kdy to máme otevřený, což dal trošku větší námahu, protože se mi zacvakly i ty spodní, který jsem měl připravený otevřený, aby to bylo rychlejší, tak si vlastně můžeme odklopit takhle tu přední stranu. Tak. A můžeme se podívat, co se vlastně uvnitř skrývá. A je to relativně zajímavý systém, který umožňuje uskladnit 6 pušek. 6 pušek různých dílek, to je důležité si říct, jelikož tady máme všechno od 14,5 přes 11,5 až po 16 a 18, takže jak je vidět, tak vlastně vždycky se to dá po 3 nastavit na ty kratší a 3 na ty delší. A co je super, tak ty zbraně v tuhle chvíli z toho nejdou vyndat. My musíme vždycky nejdřív otevřít vlastně tuhle část a až potom můžeme ty pušky z toho začít vyndávat. Tady je možnost umístění nějakého zámku, takže to vždycky může být zamčený a nemusíte se bát, že by vám ty pušky někdo vytáhnul ven, což si myslím, že je super. Zároveň na zahoře máme potom možnost uložení nějakých zásobníků nebo nějakého drobného vybavení a hlavně tato věc vlastně nám to potom i celý kompletně vystužuje ten kufr, aby se třeba tolik nehýbal, což si myslím, že je zase jenom do plusu. Zároveň ty části jdou kompletně nastavit nahoru dolů, vlastně odsud až sem, takhle sem vlastně až nahoru úplně, jenom vy potom dotáhnete pomocí těch šroubů, co jsou dole a máte to celý kompletně zajištěný. Takže za mě hezký systém. No přátelé, a to bylo už o těch kufrech opravdu všechno. Já vám moc děkuji za vaši pozornost. Samozřejmě se určitě na nějaký podíváme trošičku blíž, ale pro dnešek už mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.